Proč pro o tomhle filmu ještě nemám video? Mám pocit, že jsem ho zmínil snad v milionu videí, ale nikdy jsem pořádně neschrnul, co je s ním špatně. Takže se pohodlně usaďte, otevte si popcorn, dejte si kolčů nebo nějaký jiný váš oblíbený nápoj či pochutinu. A připravte se na příběh o Johnu. Travoltovi, který byl tehdy ještě, teď to vypadá, že možná z, tohle, z toho kultu bude chtít tak trošku odejít, hrdém scientologovi, který se pokusil nás všechny tak trochu konvertovat tím, že nám představí tuto adaptaci příběhu jeho mistra Rona L. Habrda, zakladatele scientologie. No a vlastně víte co? tenhle film si zaslouží drsnější zacházení, než bych mu byl schopný poskytnout já. Takže... Čau nerdi. Všechno začíná v roce 3000, kdy je lidstvo ohrožený druh. Už tisíc let totiž zemi vládnou mimozemštění jménem Psycho, který stejně jako na spoustě dalších planet, který už dobili, prostě těžejí všechny možný kovy a pak teleportujou tyhle z ty sračky na jejich planetu. Nejvíc ze všeho je zajímá zlato. Což je relativně vtipný, vzhledem k tomu, že vesmírem jen tak poletují nejrůznější komety a další sračky, kde jsou ho tuny, ale nevadí. Zbytky lidstva teda bojují o přežití, bla bla bla, super. Podívejme se na našeho hlavního hrdinu, který se právě vrací do jeho vesnice s lékem pro jeho otce, ale ten už je mrtvý. Skvělá práce náhodný týpku. Stylistická volba, kterou si můžeme užít už teď, je takzvaný Angle, neboli je to prostě kurva na křivo. Dutch Angle je zajímavá technika, která se používá i v dobrých filmech, ale většinou střídmě, kvůli tomu, že symbolizuje nějaký zmatení, protože lidi instinktivně vidějí, že to kurva není rovně a to je prostě tak trošku nepříjemný. Tenhle film ho využívá pořád, protože kameraman si evidentně koupil vadnou bublinku do vodováhy nebo co. Proč je tu do prdele všechno na křivo? Jako reálně by mě to zajímalo. Druhá věc, který si užijem fakt hodně je slow motion. A vy si možná myslíte, že slow motion je třeba Mediadovi u prdele, protože Snyderovi ho pořád promíjí, ale ten si na to aspoň pořídí obvykle dost dobrou kameru. V tomhle filmu se ale věci dějou ve spobaleným zasekaným křivým pekle. Tady existuje docela pravděpodobná teorie, že za to může popularita Matrixu, díky který se ty absolutně zdegenerovaný kusy bůvolých hoven, který natáčeli tenhle ten film, rozhodli prostě zpomalit každý druhý záběr, což je hádám možný, protože podobné jednání odpovídá inteligenci průměrného scientologa. No a protože jezdci apokalypsy jsou vždycky čtyři, tak každý záběr končí tímhle vipem. V angličtině se mu říká barn door vibe, čili otření dveří od stodoly. Což je dobrý výběr pro přechody v tomhle filmu, protože ve 100 stodole najdete hodně hoven a v tomhle filmu taky. Takže každý přechod naprosto jasně symbolizuje, že už se řítí víc hoven a sledovat to bude asi stejná radost, jako kdybyste mezi nima museli vytírat. A čtvrtým městcem jsou samozřejmě efekty, které jsou No, Takový, jak vidíte. Jenom bych vám chtěl ještě jednou připomenout, že tenhle film vyšel po Matrixu. Okay? Se ty barvy a kostýmy už jenom svou neustálou hnědozelenou vyblitostí podtrhují celkový dojem výkalu, který tenhle film v každém vyvolá. Dohromady se dá říct jenom jedna věc. Takhle dojebat vizuál, to chce prostě celého člověka. No, třeba to všechno můžou zachránit herecké výkony. A demon, a monster. OK, tak asi ne. Náš hrdina teda chce, aby se celý jejich kmen přesunul, protože tady není dost jídla. Stařešina kmene to ale odmítá, protože všude kolem žijou ďáblové. Což jsou samozřejmě ty záci, který ovládají zemi a náš hlavní hrdina, který se mimochodem podle všeho jmenuje Johnny Goodboy Tyler. Jako, jako fakt, Janek hodný kluk Tyler. Dokonalost sama. Teda na všechny sere a vyrazí pryč. Na cestě potká během chvíle dva retardy, který na něj chvilku dělají fakt debilní zvuky. Oni umí normálně mluvit, akorát... A pak mu začnou vysvětlovat, že trosky reklamních soch všude kolem jsou lidi nebo bohové, který nasrali jiný bohy a tak je tyhle ostatní bohové proměnili v kámen kámen, ok, skvělá dedukce a tak dál, ale proč je kurva tu na reklamních soch uprostřed nějaký náhodný pláně? Komu se tam kdy dělala reklama? Nebo je tam někdo otáh? To se asi nikdy nedozvíme. Další záhada je, že Johnny je tak v prdeli z tohle z toho místa. Jel jsem asi půl dne na koni. To se vážně nikdy nikdo z jeho kmeny nevypravil asi, já nevím, 20 kiláků směrem k nejbližšímu lesu? Lidstvo v tomhle světě si svůj zánik a zotročení evidentně zasloužilo. Celý tohle zoufalý trio se utáboří v obchodáku, kde mimochodem Johnny narazí do plexiskla, který je v tom prostoru absolutně jasně vidět, protože je špinavý. Hádám, že kvůli tomu, že má jméně Good Boy, dělá stejný píčoviny jako psy, nebo tak něco. Good boy. Good boy. Najednou přiletí střela a pak kdo si pomalu a samozřejmě zasekaně jde a u toho hraje fakt špatná hudba. Kromě který tu nejsou žádný zvuky, mimo Chodem. Podobný efekt tu máme víckrát, Asi je to nějaký pokus o artovější styl nebo tak něco. Bohužel, ve výsledku to ve vás zanechá jenom hořkou pachuť, protože je to jako kdyby se vám máma dvouletého dítěte pokoušela nakecat, že jeho malůvky jsou nádherné, abstraktní obrazy jako od Picassa. Samotný souboj je taky podívaná pro bohy. Náš hrdina upadne na rovině, pan Padou ho netrefí absolutně epický. Člověk je fakt napjatý, kdo to posere dál. Nakonec jsou ale lidi samozřejmě chycený a my vidíme, že je i s hromadou dalších přivážou k letadlu a otáhnou někam do otroctví nebo co. Náš hrdina se ale jen tak nedá. Chytne zbraň a střelí s ní jednoho nejbližšího hlídače a pak pozor, zahodí zbraň, protože je asi v šoku z toho, že střílí nebo co. Následně vyrazí do nejbližší budovy. Jeho kámoš se před chvilkou taky pokusil utíct a dokázal inteligentně běžet směrem pryč. Ale tady Johnny Myslitel se prostě vydá do nejbližšího baráku, protože... Jako, já chápu, že žil v jeskyních, ale fakt by měl utíkat směrem k volnému prostranství. To by mělo být jasný i největšímu Dementovi, ne? Doběhne teda jenom za panem Travoltou. Ano, jediným skutečným Johnem v tomhle tom filmu. On teda původně podle všeho měl hrát tuhle hlavní roli, ale pak se prostě rozhodl, že bude obří UFO na chudách. Jakože všichni psychlouni tu chudějí na malých chudách. A je to tak jasně viditelný na tý jejich topornosti všech pohybů. Jo a když už jsme u anatomie psych Klounů, tak jejich ruce jsou velice zajímaví. Někdy mají šest prstů a někdy pět. Hádám, že záleží na tom, jak moc se maskérům zrovna chtělo pracovat a nebo... Nevím, když jsou nadržený, tak jim vyjede extra prst, co já vím. Travolta každopádně Johnny ho chytí a pak chce vidět, že fakt dokázal vystřelit, protože nevěří, že by to lidský zvíře mohlo zvládnout. A tak mu prostě dá zbraň, zatímco stojí vedle. A řekne hlídači, aby mu zkusil vzít a tak je zastřelen druhý hlídač, ano. O můj bože, to je absolutně geniální myšlení, že ano? Je to jako testovat, jestli máte nabitou zbraň tak, že se střelíte do hlavy. Tenhle dement momentálně neumřel jenom obří náhodou. A jakákoli mimozemská rasa, která je tak debilní, že jí napadne podobná pičhovina, by nedokázala dobít ani prázdný pískoviště natož celou planetu. Pak dostáváme jeden z dalších trademarků tohle filmu, absolutně dementní záporácký smích. <laughs> A ne, nedělám si prdel s tím, že tohle je jeden z trademarků filmu, dá se z toho udělat asi dvouminutová kompilace. To nezní jako úplně hodně, ale čistý dvě minuty tohle groteskně špatného smíchu ve dvou hodinách filmu je prostě až moc. A víte co? Dejte si ještě trochu, pak to možná pochopíte líp. <laughs> How <are you> doing? <laughs> Pak nastává scéna, kde se konečně tak trochu dozvíme, o co tu vlastně půjde, ale nejdřív naši dementní mimozemštěni musí hodinu probírat, jak jsou psi lepší než lidi a jak s nima i líp spolupracovali. Ale bohužel ze záhadných důvodů nejsou tak užitečný na manuální práci. Uh, jako vážně tady někdo je překvapený, že psům nejde manuální práce. Ma manuální, což doslova znamená vykonávaná rukama. Do prdele. Každopádně Terl, a.k.a. Travolta, chce odejít z téhle z tý planety, protože mu smrdí a má ho nahradit tady jeho zástupce Ker, který ho hraje Lesík Vitakru. Jenomže tady místní šéfík ho tu chce nechat ještě cyklus. Ha, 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 ha ne vlastně 50 cyklů. <tějí> S možností prodloužení na neurčito. <tějí> protože Terl podle všeho šukal dceru nějakého senátora či co. Pak vidíme planetu Psyklonu. A jako, jo, to je, to je všechno. Naše návštěva tady nemá vůbec žádný význam. Dobrý. Jako, rád bych se v tomhle hovně hrabal tři hodiny, jak bych samozřejmě mohl, protože doslova každá scéna je absolutně dementní. Jakože hned Následující scéna v baru obsahuje tuhle absolutně exkluzivní ukázku herectví od pana Travolty, který si stěžuje Térovi na jeho postavení. Nicméně teď už se soustředíme jenom na to nejhorší z nejhoršího, OK? Johnny je teda zavřený a místní lidi se k sobě chovají jako kundy, což se mu Poměrně rychle podaří změnit díky tomu, že zmlátí tady strážce zelený kaše. Eh, prostě typka, co chce žrát jako první. A díky Johnny mu teď všichni lidi žerou najednou, takže je z něj takovej velký liberální šéf nebo tak něco. Pak Travolta to odhalí, že na planetě je jedno obří nevytěžený ložisko zlata který je, jak už jsme si říkali, extrémně cený pro tady psychony, ale kolem je radiace a chudáci mají málo pracovníků a tak Travolta přijde s absolutně revolučním nápadem, že by to zlato mohli těžit lidi ano. To je kurva vážně revoluční nápad, protože ty idioti možná lidi využívají pro manuální práci, ale evidentně jim nevěří, že by dokázali udělat něco tak neuvěřitelně sofistikovaného a složitého, jako je bušit do skurvených šutrů. Já se z toho filmu fakt poseru. Proč je to doslova každých pár vteřin nějaká mozek deformující píčovina? Pak na bandu lidí spadne komín a náš hodný kluk se opět pokusí utéct a přestože tentokrát se nevydá do nejbližší budovy, tak je chycen. Proč tam ta scéna vůbec je, když kurva vůbec neposouvá, děj nikdo neví. Každopádně psychouši mu seberou dechátko. Jo, dechátko. Oni, jako každý správný jemzáci, dechají něco trochu jiného, takže místy tu mají prostě jejich atmosféru a jinde je zas normální lidský vzduch. Takže když jsou lidi a psychouši někde pohromadě, tak musí kdo si mít na nose tenhle, ten dementní kolík. Johnny je teda odveden do atmosféry, vhodný pro psychouše, kde mu seberou dechátko a on se opět vydá na útěk, protože proč by kurva měli svá nebo mu ustřelit nohu, zatímco se na ně vrhá, že jo? Johnny teda běží nějakým barákem a pak skočí do trubky a ejhle, najednou je někde, kde zas může dejchat. Já nevím, co bych na to řekl. Prostě to tak je, jako jasný, teoreticky vzato, možná ten plyn, co psychouši dejchají, je lehčí než vzduch, který by se teda držel jako nahoře a útěk rourou dostal Johnnyho dolů, to je hádám uspokojivý vysvětlení, který udělám radši, než abych zase řval, protože už mi začíná boje v krku. Pak se ukáže Travolta, který se mezi tím se svým pobočníkem dohod, že využijou teda lidi k těžení zlata i přes ten zákaz od jejich šéfíků a následně to zlato zatáhnou pro sebe a hotovo. Já a Travolta navíc lesíka natočil, jak se ke všemu přiznává, aby měl někoho, na koho se dá celá tahle operace hodit, ale to je maličkost. Podstatný je, že Johnny vypadá jako nejchytřejší tady lido zvíře, tak nám přichouši říkají mimochodem. A tak se Travolta rozhod, že povede tu těžící operaci Johnny. A teď sem teda přichází a prostě zabíjí Johnnyho pronásledovatele, který se za ním nějak magicky dostali hrozně rychle, aniž by skočili do té trubky. Wow, jak může někdo vytvořit tak neuvěřitelně zbytečný sled událostí? Kdyby se tohle všechno kurva vystříhlo a Travolta prostě jenom viděl tady hodného kluka, jak se stal vůdcem v té kleci, kde lidi držejí, tak to úplně stačí. Reálně by se z toho filmu dala vystříhat tak hodina a půl a pořád by tu zůstalo všechno podstatní. Dementní kravinec vysraný volem v posledním tažení, to je. OK, Johnny se teda má stát Travoltovým hlavním těžařem, ale k tomu je potřeba nějak motivovat. No a protože lidský zvířata jsou podle psychoušů kokoti, tak je dobrý využít něco oblíbeného, jako třeba jejich oblíbený jídlo. Jo a tak se... Zásadní otázka. Jak se Travolta rozhodne zjistit, co je oblíbený jídlo lidí? pustí je do hor, kde kurva není co žrát. A když najdou první věc, která se dá jíst, tak řekne, haha, to je jejich oblíbený jídlo, mohli si vybrat cokoliv a upravit to jakkoliv. A oni se rozhodli sežrat, syrovou krysu. Jak? Jak kurva někdo může mít tak mizerný dedukční dovednosti? Jak jako mohli si vybrat cokoliv? Sníh? Šutry? starý nábytek? Větve? Co další je tam k žrádlu, ty tupí? Na chudách stojící hovado s obřím čelem. Yeah. Travolta je teda zase chytí, i přes Johnnyho obří snahu ho zastavit tím, že na jeho loď hodí větev. Tement. A pak se rozhodne, že Johnny ho naučí psychlonsky a Eh, hádám, že tady musím zmínit, jak blbej job tenhle ten film dělá v tom, aby ukázal, že tady psychouši mluví jinak než anglicky, protože občas mluví normálně, občas mají titulky, občas ne. Je to prostě obří bordel, kdy má člověk reálně dojem, že občas mluví prostě anglicky pro prdel. Každopádně Johnny se toho překvapivě naučí mnohem víc než jenom jejich jazyk, protože tohle učící křeslo prostě učí člověka náhodný sračky, nebo nevím. Pan hodný kluk, teda umí biologii, ví, odkud psychouši po a tuny dalších náhodných píčovin, který se mu samozřejmě budou hodit. A není do prdele žádný důvod, aby je věděl. Co jiného čekat od kokota chůdochoda, že jo? Jinak do místnosti, kde se Johnny učí, samozřejmě taky můžou vlíst ostatní lidi, protože proč kurva ne? A tahle ta místnost je taky plná zbraní a jsou tam tajné nahrávky, který si tam Travolta schoval the fuck? Mimochodem, proč ho prostě nenaučil tenhle ten psychouřský jazyk a pak se ho prostě nezeptal, co je jeho oblíbený jídlo? Proč? Idiočtější už ten film být prostě nemůže, ty vole. Johnny teda nasaje maximální množství vědění a pak začne učit lidi matiku, protože já nevím, ty vole. Trůhelníky jsou základ euklidovský matematiky. Jakože to je doslova jediný důvod, který jim Johnny dá. Když chcete utíct od mimozemský rasy, použijte trouhelník. Evidentně. Naštěstí Johnny ho napadne i sehnat nějaký zbraně a zkusí teda Travoltovi vyhrožovat, ale ukáže se, že zbraně nejsou nabitý a tak ho Travolta vezme na exkurzi do Bílého domu a na louku, kde zabije pár krav. To je doslova, co se děje v tom filmu. Jenže najednou se z lesa vyřítí hromada lidí, napadnou travoltu a Johnny mu sebere zbraň. Nabitou zbraň mimochodem. Ale pak řekne, že ukrást teď loď a zbraně smrdí a bude lepší to prostě nechat být. Udělá teda proslov a všichni lidi, co vyběhnou z lesa, zařvou Přidáme se k tobě, Johnny, bude válka a pak zase zaběhnou do lesa. A pak Johnny vrátí Travoltovi zbraň a já, já nevím, co na tohle to říct, to je prostě soutěž v retardaci. Těžko soudit, kdo z těch dvou je horší, ale jsou si ve svém kokotství evidentně souzený. Já nemůžu jinak, než prostě smeknout, protože horšího záporákání ani kladě se svět neviděl, dámy a pánové. Pak se ukáže, že Travolta chytil Johnnyho přítelkyni, kterou jsme na začátku viděli pár sekund. Jo, vážně, potom co Johnny udělá největší píčovinu na světě, se ukáže, že vlastně celou dobu mohl mít i nějakou motivaci, aby to udělal. Ale, ale ne, ty vole, dáme to potom. Já si z toho filmu fakt poseru. Každopádně, Lidi, který psychouši držej ve vězení, se v celku nadšeně přidají k odbojovým snahám, oni stejně teda můžou jenom sedět v klecích, ale dobře, zatímco Travolta se nechává oblizovat v baru. A pak se dozvíme, že planeta operuje ve ztrátě, jakože planeta Země, za což by měli vůdce být podle všeho vaporizován. Ale Travolta si z něj místo toho udělá loutku. <těk> Proč? proč to vůbec vysvětluju? Reálně tohle není vůbec důležitý. Nikdy už to nebude důležitý v celém tomhle tomu filmu a všem to může být uprdele. A mělo by, protože je to úplná blbost. To je jedno. Když teda Travolta zrovna neintrikuje, tak si kope vlastní hrob tím, že učí Johnnyho lítat v těch jejich prostě mimozemských stíhačkách. Jo, vážně. Proč by ho to kurva učil, když už proti němu xkrát Johnny obrátil ty psychouší technologie? <shrý> Každýmu s mozkem je záhadou, proč to dělá, ale nevadí. Protože to, co přijde potom, je ta větší blbost. Ano, vážně. Travolta totiž vezme všechny na místo, kde mají těžit to zlato. A sleduje je z dronu. Speciálně jim ukáže, hele, dron vás sleduje. Aby nezdrhli, neskoušeli žádný píčoviny a tak dál. No a pak jde, bůh kam. Asi se zase nechat oblizovat do baru nebo jak něco. Johnny teda následně udělá co? Se všema odletí do Fort Knoxu, aby těžit nemuseli. A tam je samozřejmě všechno to zlato, co tam je normálně v otevřeném sejfu, jo vážně přichouši umějí detekovat zlato pod zemí, ale nevšimnou si obřího otevřeného sejfu a jo vážně, Travolta je sleduje dronem, ale nevšimne si že právě odletěli do Fort Knoxu ano přátelé hádáte správně měřák Demence ukazuje, že tohle je mimo rozsah tohle je prostě hodnota kryplovství, která je absolutně neměřitelná abych byl fér Film se nám to pokusí vysvětlit. Zdi Fort Noxus jsou z olova a přesto nedokážou psychouši evidentně zlato detekovat. Hmm, olovo. Za prvý, to nejspíš není pravda, ve zdech ani sejfech Fort Knoxu jsem nenašel jsem ani zmínku o tom, že by tam bylo skurvení olovo, ale kde už jsem to slyšel? Jo, Superman, kurva, může ten film přestat krást úplně odevšat. Učící stroj jako v Matrixu, zpomalovačky jako v Matrixu, akorát hnusný jak prdel a jo, je tu toho víc. Dobrý. Teď už je v celku jasný, že se teda pomalu chýlíme ke konci. Johnny má díky tomu, že se brali tady zlato dost času kontaktovat svý nový lesní kámoše. Jo, vážně ty typci, co prostě vyběhli z lesa a viděli ho na pět sekund, kdy jim vlastně jenom řek, ať zalezou, jsou prostě naplno připravený jít s ním do války. A vážně Travolta ho sleduje dronem celou dobu, ale přesto Johnny může dělat, co chce. V pořádku. Johnny teda vezme všechny na vojenskou základnu, kde jsou natankované letadla a funkční Elektrika po tisíci letech ale upřímně, kdo by byl překvapený, že jo? V pohodě jsou i knihy v posraném tady bílým domě, že jo? Spoura se trachystá, ale já vás nemůžu ochudit o zbytek té absolutně šitozní pletichářský zápletky, která je dokončena, než to všechno vypukne. Travolta má nahrávku lesíka, jak navrhuje plán o tom, že si nechají zlato a tak dále, díky tomu vidírá, to víte, že jo. Jenže Johnny Goodboy sehnal nahrávku, na který je Travolta zase za čůráka. Jo a ne, ve filmu není nějak moc prupé proskoumaný, kolik času Johnny strávil tím, že čuměl na náhodný nahrávky, který má Travolta doma, ani proč je, kurva Travolta nechal vedle toho učícího stroje, kde byli. Neomezená demence tohle filmu mě prostě nikdy nepřestane překvapovat, ale nevadí. Johnny teda tuhle nahrávku vymění s lesíkem za to, že jeho přítelkyni sundá výbušný obojek a Puštění všech lidí na svobodu. On ten film nikdy nespecifikuje, za co všechno je tam jenom uh, vyměníme, vyměníme. Uh, a pak všichni lidi jsou svobodní, dobrý. Jak to, že jeden psychouš tady může tohle všechno zařídit a nikomu to nebude divný, je obří záhada, ale prostě se to stane. Lesík teda začne Travoltu vydírat novou nahrávkou a chce všechno zlato. Jenže Travolta nějak záhadně ví, že Lesík tuhle nahrávku má a že dal kopii barmanovi. A tak za ním rovnou přichází s hlavou barmana v krabici, připravený mu ustřelit ruku a dostat zpátky i tu druhou kopii. Hů, kurva filme, když už nehodláš vůbec řešit, jak co kdo ví, tak se ani nesnaž to pletichaření nějak rozvíjet. Takhle je to jak plivanec do ksichtu. Lidem se teda podařilo osvobodit jejich vězně, dát dohromady podivný lesní lidi a získat stíhačky. Možná se ptáte, k čemu jsou jim kurva stíhačky, když s nima nikdo neumí lítat? No v tom případě vás asi překvapí, že doslova každý posraný křovák, co žil celý život v lese, je teď elitní pilot. Hm? Hráky nemám slov. Plán je teda jednoduchý a samozřejmě úplně debilní. Nebo teda neúplně debilní, ale jeho velká část by zabila většinu lidí. Tady se totiž velká část pozemských sil lidstva, tady vrhne na psychouše s náhodnýma klackama v rukou, což by určitě selhalo samozřejmě. Další velká část naletí v letadlech, upozorňuji, že tam pořád jsou ty psychoušské lodě, takže tohle by taky určitě selhalo, když elitní piloti lidstva byli poraženi všichni za 6 minut, jak nám Travolta řekl v předchozí části filmu, tak tady křováci by neměli šanci. Ale co by asi mohlo fungovat, je odpálení obřího Skleněného stropu, který evidentně udržuje tu jejich atmosféru. Proč? Je to problém. No, protože to sklo napadá na všechny ty lidi, co dole pobíhají a snaží se vraždit psychouše semetákama, nebo co to mají. Navíc všichni psychouši by u sebe teda měli mít ty dechátka, který u sebe všichni samozřejmě nosí, protože jsou tady na nepřátelské planetě, vidíme, že je u sebe nosí. Takže ani tahle část plánu není nějak moc chytrá. Ale jo, dejme tomu, že v kombinaci s tím pozemním útokem, který by samozřejmě musel nastat potom, co tam napadá to sklo by tohle možná i mohlo fungovat a ty letadla by možná potom mohly i rozstřílet ty drony před tím, než do nich stihnou naběhnout než s nimi začnou vzlítat a střílet na ně a tak dál. Ale samozřejmě, že ten film to zase musí udělat v pořadí, kdy je všechno absolutně debilní. No a dobrý, tohle to se samozřejmě tak nějak povede, ale výbušniny nestačí a sklo jenom popraská. A tak musí tady hrdiný kokot prostě odpálit sám sebe, aby to dokončil. A Johnny se tu taky samozřejmě musí v pořádně hnusným zasekaným slow motionu porvat s travoltou a ustřelit mu ruku. Mimochodem, proč přichouší na ustřelenou ruku vždycky jenom tak blbě čumně? Lesíka to taky vůbec nevzrušilo. Na Wikipedii není ani zmínka o tom, že by tyhle emzáci necítili bolest. Tak proč vůbec nereagují, kurva? Otázky, samé otázky. Jo, a aby lidstvo nemělo těch vítězství málo, tak se jim podaří i teleportovat jednoho týpka a tuny výbušnin přímo na domovskou planetu těch dementů a pořádně to tam rozpálit. A samozřejmě, že díky Bůh ví čemu, ta bomba doslova rozmetá celou planetu na kusy úžasná práce. Ale to by háda mohlo trochu dávat smysl, protože psychouši mohli dolovat moc hluboko a moc chamtivě. Jejich atmosféra by teda neměla být úplně hořlavá, protože pak by samozřejmě ty bomby sejmuli všechny lidi uvnitř té skleněné píčoviny. A! Oh! Počkat, to nahřelavá kurva je! Přesně taky vysvětlený, proč ta planeta vybouchá. No a s touhle gigantickou sračkou film konečně vypadne z prdele do záchoda, aby mohl odplout do kanálu, kam patří a průjmuje konečně konec. Vlastně ne tak úplně. V plném závěru dostáváme ještě pár trapných scén, ale hlavně dvě, které jsou hádám perfektní zakončení. Travolta je ve vězení se svým zlatem a zle se zasměje. <tosť> Pak se ukáže lesík, který je teď na straně lidí. A taky se zle zasměje. <skrý> <skrý> Kurva, tenhle film je doslova přehlídka sraček. Nic na tomhle výplodu chorýho mozku není dobrý. Mějte se a jo, brzo se uvidíme u kapitánky Marvelový. To bude taky radost. Čus.